večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak máme dva premiéry. Nevím, jestli to není málo. Snad to zvládnou kluci. A do toho jsem se dočetl v novinách, že všechno to, co si tady jaksi počínáme, teda ne my, ale naši politici, co se tu odehrává, je všechno mimo zákon, nebo proti ústavě, nebo říká zase nějaký právník vedle ústavy. Ne proti, ale vedle. To nevím, co tedy třeba kradu, jestli jsem proti zákonu, nebo vedle zákonu. Protože prezident nemůže říkat, kolik chce hlasů. Prezident má jmenovat premiéra. Poslanci si zkracují volební období už po druhý. No, zatím dobrý. Co kdyby si ho prodloužili? Na 30 let. Už to tu jednou bylo. To byla stabilita potom. Některý zdrhali. Než byla superstabilita. A my si zkrátí období, protože oni si to odhlasují, oni dělají zákony, tak proč ne? Už to jednou bylo, bylo to sice špatně, no, ale jednou to bylo, jak je to precedens. Já myslím, že to není možný. Že zákony a ústava by měly platit pro každého, pro nás taky. A jestliže to je zatím tak, že jenom oni toho využívají, pojďme si udělat referendum o daních. Kdo je chce platit, ať je platí. Jako lékařský poplatky, tak daně taky. Já třeba bych byl proti. A mohli bychom udělat, že bychom si zkrátili daňové období. Těhle 5 let platit nebudeme a pak podle toho, jak se budete chovat, když tak něco pošlem. Daně jsou totiž hlavně na vás. No tak uvidíme. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Tak mohlo to není tak dlouho, co byl apríl. A apríl to je vždycky příležitost trošku si zažertovat. A všiml jsem si, že jí hlavně využívají noviny. Slavný byl apríl BBC, kdy přinesla dokument o tom, že tučňáci, když je velká zima, tak odlétají do teplých krajin. V roce 98 deník US Today přines poměrně bombastickou zprávu, že se budou dělat hamburgery taky pro leváky. Že tam budou všechny stejné ingredience jako pro praváky, akorát budou tak naskládaný, aby to vyhovovalo víc i levákům. A pak samozřejmě slavný francouzský, v roce 86 Le Parisien, že se bude demontovat Eiffelovka. To by volalo taky velkou bouři. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michaela Šojdrová. Paní Michaela Šojdrová, výrazná tvář České strany lidové. Že jo? Československé strany lidové, Křesťansko-demokratické unie. Vy jste pořád československý? My jsme Křesťansko-demokratická unie. No, ale vy jste ještě československý? Je to tradiční název. No, vy jste ještě československý teda? Říkám znovu, že to je tradiční název. No, jsou tam nějaký slovenský lidovci u vás? Tak určitě jsou, protože... A nevíte o nich. No, tak my máme členy, kteří vstupovali do Československé strany lidové. To já vím, že to byla Československá strana lidová, a pro mě je to dneska Česká strana ale lidová. Já si myslím, že určitě dojde k nějaké modernizaci. Já taky čeká myslím. Čeká nás to. A té modernizaci se jim říká štěpení. Tak to ne. Dělení nebo zánik, to by byla velká moderna. To by byla chyba. No a tak co tomu říkáte, co jste to teď vyvedli? To byla levele guláš, ne? Já myslím, že to není dobré. To já taky myslím, tak to se shodneme. Já rozhodně z toho nejsem šťastná. Jak to je teda, protože já se to nedozvím. Já mám dva proudy informací. Jeden říká, že ty, co jsou promodralí přeběhlíci a hlasovali teďko tady s koalicí, vlastně s ODS pro tu změnu a zkrácení zákona a tak dále, novou vládu, takže to jsou zrádci. Pak zase je ale pan Kalousek, který říká, nemůže přece jeden den něco dohodnout a za dva dny být proti. A teď já nevím, tak kdo z nich jako má pravdu? Kdo má pravdu, každý má tu svoji. Ale důležité je, že KDU-ČSL se rozhodla na celostátní konferenci k tomu, že nevstoupí personálně do této nové vlády, že jsme ochotni novou vládu podpořit v případě, že bude mít program, který bude dobrý pro Českou republiku, bude mít dobrá protikrizová opatření. Čili myslím si, že poslanci měli zachovat klidnou hlavu a měli dodržet usnesení konference. No, mně nepřipadal tak úplně klidný. Ne.
Já myslím, že by všem pomohlo takovéto sklidnění, které v tom velikonočním týdnu jsem očekávala, místo toho zbytečná nervozita. Je pravda, že teď kor, když je velikonoční týden, tak no, ta lidová strana by měla být jako... Myslím si, že to chtělo větší klid, rozvahu. No, ale... Především, myslím si, že se zbytečně spěchalo i s novou vládou, že bylo třeba nechat tuto vládu dokončit předsednictví. Já vím, no to se nepovedlo. To je zásadní chyba. To se ale nepovedlo. A souhlasíte s tím, že to je chyba? Já si myslím, že to je chyba. To jsem ráda. Já taky, protože to jsou problémy. Vypadá, kdybych vám dělal nějaký zkoušky, ale nebo co? Jako jestli byste mě přijali, nebo co? Ne, já jsem ráda, že jsou tady rozumní lidi, protože já už jsem si připadala... Ne, to já si o sobě myslím taky, že jsem rozumný. Připadala jsem si jako osamělý člověk, který hlásá něco, říká předsedům politických stran, prosím vás, nechte tuto vládu dokončit. Ano, ale teďko je druhá věc. Je to už pár dní, co to padlo, tak co s tím, že jo? Jako na druhou stranu to tak v politice bejvá, že bylo by to teda podle nás dvou lepší, ale nepovedlo se to. Takže se musí pracovat s tím, co vzniklo. No a proto mě zase zajímalo, ale je teda pravda, že předseda nebo to jednání členů lidové strany nejdřív s tím souhlasil, jak říká Kalousek, a pak teda zase, protože celostátní výbor rozhodl jinak, tak se to zase změnilo? Myslím si, že náš předseda Jiří Čunek udělal chybu, když podepsal něco, no, za čím potom nestál. No. To si myslím, že by se předsedovi stávat nemělo. Nemělo teda. Ale pro mě je důležité to, co rozhodla celostátní konference. No. To jsou zástupci členské základny, to rozhodnutí bylo jednoznačné a v podstatě kolega Kalousek, když chtěl tuto vládu podpořit konstruktivně, a máte pravdu, jako nakonec dohoda být musí, tak to můžeme udělat tak, že vláda pana Fischera přijde s nějakým programovým prohlášením, my řekneme ano, je to rozumné, můžeme tuto vládu podpořit. Tak řekněte mi, si umíte představit, že by přišla vláda s programovým prohlášením, takovejhle typ vlády, jako teď bude, takzvaná úřednická, nebo náměstská, nebo jaká, a že by byla jaksi v něčem pro lidovou stranu nepřijatelná? Jako to prohlášení? Zatím je to bianko šek. Zatím nevíme já nic. Já vím, ale oni nemůžou mít žádný vize. Oni budou jenom dělat zprávu. Doufejme, předpokládejme, že ti, kteří je tam vyslali, což je pan předseda Topolánek, tak samozřejmě uvažoval o tom, že pan Fischer je snad člověk rozumný, že přijde se složením vlády a s programem, který bude prospěšný České republice. Já to předpokládám. Ale je to bianko šek. No a teďko jsem koukal, vy jste dostala vysoké vyznamenání státní od Francouzů. To je pravda, no. Jak je to možné? Taky se divíte. No, já se tomu až tak nedivím, protože vím, co jsem dělala. Jenom si říkám v 45. No. Státní vyznamenání, co bude dál, že jo? Nic už. No ne, to už bych se měla na co těšit. No to a teď jste se těšila, jo? No tak jako byl to krásný pocit. No ne, vy jste se na to těšila, když se ozvou Francouzi? Ne. Já třeba nečekám od Francouzů nic. Tak záleží. A jde taky... to, jde to. Ale... Já bez toho můžu být taky, hele. No, ale já jsem ráda, mě to moc potěšilo. Nám můžete říct tak, abyste dostala jaký vyznamenání. Za co, že jo? No, nejdřív řekněte jaký a pak za co. No. Tak je to státní vyznamenání za zásluhy, které uděluje sám pan prezident, prezident Sarkozy. Ano, a je to za celoživotní přínos česko-francouzským vztahům. A co byste udělala pro Česko? No, já jsem začala brzy. Já jsem začala ještě v době... Za to vám to dal? To bylo, to je jako, víte co, francouzský jazyk, to je pro mě taková celoživotní vášeň. Jo, mě to bavilo. Pro mě ne, proto já nic nedostanu asi. No a to jste velmi ochuzen, to je nádherná řeč a jako i ta francouzská mentalita, francouzská kultura, šansony, to všechno je nádherné. To je nádherné. Takže mě to prostě bavilo od dětství, já jsem se učila dobrovolně francouzštinu, kromě toho, co jsme měli na základní škole, pak jsem překládala, protože měla jsem velké štěstí. Město, odkud pocházím, Kroměříž, má družbu s francouzským městem Châteauden. To bude ono, ne? No jo. A měla jsem příležitost, mohla jsem navštívit Francii a měla jsem spoustu přátel, takže jsem si zdokonalovala a po roce 90 teprve tedy byla daleko větší možnost, začala jsem učit francouzštinu. Takže musím říct, že to, co mě nejvíc těší na tom je, že už dnes mám své žáky, kteří učí francouzštinu. No ne, tak nejvíc vás asi těší to vyznamenání. No. Teď, no. To jistě. To teprve převezmete někdy teď. Ale mě záleží... Kde vám to dají tady, nebo jedete tam? Bude to na francouzském velvyslanectví. Jo, tak to krásný. Čili no? I s večírkem asi, ne? Bude to s obědem.
S oběma? Jo, jo. No tak... S kým tam jdete? Pozvala jsem samozřejmě nejužší rodinu, ale přátelé, zástupce česko-francouzské společnosti, protože já jsem velmi vděčná těm, kteří mi to umožnili. To je velká práce těch, kteří vlastně tu společnost česko-francouzskou v Kroměříži zakládali, udržovali. Ne, to já Francii miluju a moje dvě sestry mluví francouzsky. A když tak se tam zmiňte o tom, že jsem z takový pro francouzský rodiny. Já to panu velvyslanci řeknu. Z frankofonní rodiny. Zatím francouzsky nemluvím, ale mi dali metal, tak jsem ochotný se pár slovíček naučit. No teď se to bude hodit, ne? Tak oni vám to dají předtím, než bude ten váš sjezd? Ano. No tak to vyšlo, ne? Ale to jsme neplánovali. Ne, to já vím, že nebudete volat Sarkozy, mu potřebuji toho týden dříve, ale máme sjezd, ale klaplo to. Ale tak hodí dobrý, se to, hodí se to. Jako, je to pěkné, kdyby předsedkyně strany měla takové vyznamenání. No, že byste s tím i chodila? No ne, to má dvě části, už jsem se s tím tak trochu seznámila. Počkejte, jak jste se s tím seznámila? Tak jsem se dívala, kdo už to třeba měl. Jo, hned doma, Helena Vepadro, tohle. Ty bláho, Helena Bang. Hezký. A to jste marnivá teda, to byste neměla být, to se leskne. Ne, právě, to jsou jenom takový pozemský cetky, hele. Ne, to je taková malá stužka, která vás zdobí, že teda je to taková čest to nosit. No ne, malá stužka. Já si totiž normálně... To není malá stužka. Ne, to má dvě části, no. Já to právě si tu malou stužku, kterou můžete nosit a ten větší, jako ten odznak takovej, tak ten si necháte doma. No ale ten odznak to... si nesete na nějaký velmi slavnostní, ne? To takový to, jdete úplně na stranu. To, že já, tady vysí já na tohle nejsem, jo? Na to nejsem. No nejsem, ne. Hele, tak když to bude, ne? Tak a bude nějaká velká recepce, budou tam nějaký papaláši. Tak tam bude jenom ta stužka. Si to dám, ať viděj, ne? Já vám to ukážu potom, jak to bude. Se stužka potkám, je já ukážu. Takový jenom elegantní, jak decentní, si prohání se. Decentní. Decentní. Já vím, že ten člověk s váma mluví a furt na to kouká. No, tak řeknete, koukáš asi na tu Francii. Ale je to hezký. Je to hezký. Ne, to je krásný, tak to samozřejmě se vší úctou, je to tady moc tak vyznamenaných lidí. Není, když koukal jsem, taky pan Tošenovský to dostal? Je jich víc, třeba v tom letošním roce bude takto oceněn pan profesor Sokol a další byli přede mnou. Jo, či on je nějaké hodně už to? Hodně ne, ale jsou je nás víc. Jo, takhle je vás víc. A je taky více stupňů, třeba za zásluhy v kultuře a v jiných oblastech. A vy to teda dostanete za zásluhy? Za zásluhy o přátelství mezi Českou republikou. Ale já jsem proti Francouzům nikdy neřekl slovo. A... Já nevím, na televizi asi nekoukají na Českou. Že? Já nevím, no to oni vybírají tady na velvyslanectví, si vytipují ty lidi. Kdo to tam má na starosti u nás? Má to přímo pan velvyslanec. Prosím vás, a teďko teda, když by došlo na to, že byste třeba vy měla být ve vládě, který rezort vy byste si vzala? Vy jste se dost drala o to školství? Já jsem se o něj nikdy nedrala, no, vlastně ale je to, čemu se věnuji. Že se tam ztrácejí ty prachy, jste přišla, tak že, jsme ta, zachránili. Že ta paní Kuchtová to neumí s těma prachy. Obhájili jsme to a jsme dobří. Musím říct, že... Jak jste dobří, jako vy lidovci? Ne, celý ten, ta oblast evropských fondů na ministerstvu školství byla oceněna Evropskou komisí. Slováci si budou od nás brát mustr, jak dělat... výzkumný program z evropských fondů. A čili školství jsem by vás... spokojená. Jsem spokojená. Jste spokojená? Jsem... Jste taková ostrá, ale jste no, spokojená. No, víte proč? Já jsem na to hrdá, protože ti, co měli obavu, byly to zejména vysoké školy, akademie, věce báli, že ty peníze prostě to se byly petice, rozhážou. Teďka jsou spokojení. Já jsem skutečně s nimi v kontaktu a jsem ráda, že se podařilo program zahájit. Byly první výzvy, teď se na tom pokračuje. Školy se na to připravují. Jako řeknu to tak, není vyhráno, protože vysoké školy ještě nemají ty peníze, řekněme, rozdělené tak, aby mohli říct, už budujeme nové výzkumné kapacity, už tady máme ty vědce, začíná se. Ale program, za který je zodpovědný ministerstvo, je připravený dobře a to mě těší. Já viděl nějaký váš, dokonce myslím, sjezd na internetu. To bylo strašný. To byla nuda jako prase. Vidíte, a to se musí vydržet. Ne, to ne. Je to trpělivost. To ne, ale to mi je život krátký na to. Ale já teda bylo... nemůžu říct, že bych se na našich sjezdech nudila. No tak vy v tom jako, jedete tam, že jo? Vy jako pozorovatel to chápu, já jsem aktér a já se tam docela nadřu. Jako,
poslouchat, bez střehu, odpovídat, reagovat, vystupovat. No to máte takový ty kulární, jednak vždycky říkají, ten nečekaně si to oběhal v zákulisí. Koupil ne, tak to ten... já neumím, jako já neobíhám v zákulisí, ne. Já tam musím sedět, vysvětlovat, vystupovat. Je to práce, já to, ne, to já vím, že to je práce, to já to jako neumenču nebo nespochybím, já bych to teda nedělal ani za zlatý prase. No je to, a pak se divíte, no tak jako... No tak počkejte, a teďko teda za chvíli to bude, tak jak to typujete schválně, pak to budeme moc porovnat, jaký máte takový, jak si bych řekl, strategický uvažování. Tak kdo myslíte, že vyhraje teda? Šance jsou vyrovnané a já si věřím. Vyhraje. To vám gratuluju. A kdo myslíte, že vyhraje? Kdo tam je ještě proti vám? Tak tam budete vy. Jako, já, pak tam je pan Březina, ne? Pan Čunek, pan Svoboda. Pan Svoboda. No? Možná se objeví ještě, když to tam dohodne v kulárech, koupí dorty někomu. Tak podívejte, já nemůžu říct, kdo vyhraje. No tak protože ty říkám, no protože tak říkám, ty že šance jsou vyrovnané. Dobrý, to já jsem si říkal, šance jsou vyrovnané a zeptám se teďko paní Švejdrový, koho typuje, jakože vyhraje. Víte, ještě před rokem bych si myslela, že to je docela nemožné, aby šance pro ženu v KDU-ČSL byly vyrovnané. Prosím vás. Už to je pokrok. Jak to? To jste tam ve středověku? No, tak, no ne, nejsme ve středověku. Proč ale... by tam žena nemohla? Já jsem si vždycky říkal, že ženy se mají nejlíp. Jako jsme konzervativní strana, je nás málo těch, řekněme, političek, které jo, se nějakým způsobem profilují. Nejenom u nás, když se pojďte na sociální demokraty, měli problém se zvolením 100%. Já vím, no, protože to jsou zapšklíci všechno, to má jsou bezženské tyhle ty politici český, že? Jsou oni, zapšklíci, že jsou, jo? To nevím, jako, ale měli problém teda si zvolit místopředsedkyni, čili už to, že ty šance pro mě dobře, jsou vyrovnané, no, tak typněte, kdo vyhraje. Uvidí se, jaký máte jako strategický odhad. No, tak kdo myslíte, že vyhraje? Já si myslím, že pokud se členové budou rozhodovat o tom, jestli KDU-ČSL má mít nějaký, řekněme, být nějak zajímavá pro voliče, tak bude volit ženu. Bude volit ženu a koho by to teda bylo, kdyby byl voliče? Proč neřeknete mě? A proč neřeknete mě? A to já budu říkat jim na sjezdu. A proč to neřeknete mě? Bohužel mě nebudete volit na tom sjezdu, ale... Ale proč mi řeknete, já myslím, že jestli nejsou blbí, budou volit mě. No, je to pravda. Je to tak. Michaela Švejdrová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lukáš Hejlík. Lukáš Hejlík, mladý, nadějný, talentovaný herec, ale je na něm zajímavý, že není jenom herec, on je taky takový organizátor. Ale teď bychom se nejdřív podívali tady na ukázku ze seriálu České televize. To bylo s režisérem Karlem Smyčkem ze seriálu Dobrá čtvrť. Dobré ráno. Dobré ráno. Máš něco k snídani? Ne. Ty nejsi naštvaný? Já. Proč? Ale čaj si dáš, ne? Jo, dám. Že jsem usnula zrovna, když jsi mi tak hezky vyprávil o Taj Mahalu. No, jsi to zalomila zrovna v tom... Tak mě to stačí. Takovouhle scénu nikdy nehrál. Ale... Pane Hejlíku, tak u vás je zajímavý, že vy jste herec, ale zároveň jste takový jako... že se rád ještě štrecháte v něčem jiném, jak jsem si všiml, že jo? Jo, tak... Že organizujete takové ještě jiné věci, no. Třeba to listování, co to je? No, to je takový projekt, který má blízko k divadlu, ale je spíš literární a vlastně funguje to asi 6 let. My jakoby každý měsíc představujeme nějakou zajímavou knížku. Aha, kterou načtete? Kterou načteme, vybereme z ní pasáže tak, aby lidi věděli, o co jde v celé té knížce. Nejsou to jenom ukázky, ale je to vlastně celý díl té knížky v jedné hodině. No a máme k tomu rekvizity, kostýmy, muziku a je to takový docela vtipný. No a kromě toho, tak tady to bylo v seriálu České televize a vystupoval jste i v komerční televizi, že jste moderoval nebo moderujete. Co tomu říkáte, tomu moderování? Moderování, tak není to sranda. Není, jo, to ale měla by být. Měla by být. Ne, ne, tak
druhá věc je, on to taky herec a moderování, on to tak úplně nesouvisí, oni to u nás často nevědí, takže on je to někdy takovej možná nápad. Možná jsem to taky zjistil, no. Jo. Není to tak jednoduchý. A prosím vás, vy jste se k tomu herectví dostal nějak zajímavě, vy jste studoval herectví? Studoval jsem ho na vyšší odborné škole herecké. Vy jste studoval na vyšší odborné škole herecké a teď jsem někde čet, že bydlíte u Brna. No. Protože vy hrajete v Brně i v Praze, ano. Že jo? Takže... Já jsem v Městském divadle Brno. Vy jste v Městském divadle v Brně a vaše partnerka je taky herečka. Mm-hmm. A ta hraje? Ta je teďka na mateřské, nebo na rodičovské. Ta je teďka na rodičovské, ale ta hrála v Opavě, se koukal. Opavě ve Slezském divadle. Jo. Čili by, u vás je to nějaká strategie bydlet u toho Brna, že to máte jakoby... Tak na půl cesty, no, to je pravda. A ona je Slovenka, já jsem ze severních Čech, takže... Jo, takže Brno byl kompromis takovej. 300, půl cesta. A prosím vás, kde tam bydlíte, nebo jak tam bydlíte? No tak bydlíme tam v malý jedině na takový... Vy jste tenhle typ jako oba, nebo jste tenhle typ, co nechcete být ve městě? Tak nějak jsme si to mysleli a tak nějak jsme to zkusili. No jak dlouho to zkoušíte? No už 5 let. No to? A teď jste zjistili, že to nevyhovuje? Nebo ne, v pohodě, jako je to dobrý. A žijete jako po venkovsku, nebo to tak máte jenom, že tam... Přespíte a pak tak, jedete zase do Brna. No tak jako samozřejmě ta práce jakoby s tím teďka hodně míchá, no, takže se jakoby úplně nemůžu soustředit na to tam být a dělat všechno, co bych třeba chtěl. Ne, když se soustředíte tam být, tak co tam děláte? Máme tam pozemky a mám ještě jakoby ovcí. Pozemky máte, no tak na ty se podíváte z okna, ne? Ne, no tak říkám, mám jakoby ovce. Vy máte ovce? Ovce a, jo. A tak, no. Kolik máte ovcí? V základním stádě 6 berana, tak to znamená 15 jehňat ročně, tak 15 jehňat. Pardon, základní stádo je jako bez jehňat, jo? Základní stádo to jsou ty rodící matky, kterým se říká bahnice. Bahnice? Bahnice. To jako druhovce nějaký? Ne, ne, to je tak jako, že se říká, že ovce se bahní. Proto jsem nevěděl. No víte, tak to je docela romantický, ne, že ta ovce se bahní. Jo, a ona se jako většinou dobu bahní teda? No tak... V případě, že je beran jako jiná šindra, tak se bahní často, no. Jo, takhle to je. Ona se bahní, když přijde beran a... Jo, tak se hodně rozbahní. A jo, to... čím se nebahní úplně jak si ze svý vůle, ale přišel Jindra. Zvlášť, když jí doběhne, tak to se dobahní, no. Prosím, kde jste sehnali Jindru? Na inzerát. Na inzerát? To se schání na inzerát? Značka, no, bylo to na inzerát, ne, tak je z velkého chovu. Je to šampion, pozor. To se chtěl vědět, já se v beranech vůbec nevyznám, to se taky říká, jako chci kvalitního berana, značka dobrý rohy, šampion, nebo jako, je co to se tak, uvádí za parametry, když chci berana? Tak já jsem je neuváděl, ale umím si představit, že jakoby ta plodnost by v tom hrála roli. Jo, no ale vy, že chcete plodný a berana, oni řeknou, tenhle je velmi plodný, ale zjistíte to, že máte, ne? No, tak to je pravda, že vychází docela. Jindra. No ne, ale že to jako požadavek mít můžete, ale nikdo to neví. Jo, ne? Tak samozřejmě ty plemena jsou různý a ty předpoklady třeba romanovských ovcí, který máme my. Romanovské ovce? Romanovské ovce. To taky neznám, co to je. Ze Sibiře původně. Ty jsou, ty by mohly být odolný, ne? To jsou odolný, no. Chtějí žrát vůbec? Hodně. Oni tak hodně žerou, jo? To je pravda, že už se asi přizpůsobili na Čechy, protože chtějí žrát hodně. Zvlčili a klidně žerou, ne? Hodně žerou. No a vaše paní teďko teda už bude zase hrát? Jo. Jo? Mhm. A pořád teda plánujete, že byste bydleli ještě tam? Nebo už po těch 5 letech? To. Abyste to koupili nový, nebo? Ne, to bylo jakoby starý, museli jsme to hodně opravovat. Jo? Mhm. Jako jste rekonstruovali venkovský stavení nějaký? Mhm. Jako chalupu? Ano. Jo, a vy tam bydlíte, máte to jako stylově nějak, postaru? No, tak vysloveně postaru. Jo, takhle, vy jste tyhlety. My jsme tyhlety, no. Čili po obědě na seno, jako si... To na jsme dělali po dvořech. A to paní na tom lpí, ne? Ne, tak po dvořech jsem chodil já rád. Ne, ale paní na tom lpí, aby to bylo postaru, ne? No tak nelpí, já, je pravda, nelpí, že ale musí ona to je spíš být. Jako... ona spíš někdy jakoby něco vymyslí a já to tak jako megalomansky doženu až do... Jo, do extrémství. Do extrému. A co jste tam takhle dohnal teda, když jako to je po staru říkáte? Taky ty ovečky jsme si pořizovali 2, aby nám vypásávali ten kus a teď, když už jich mám víc, tak si musím pořizovat další pozemky, abych využil ty ovečky. To... Tak to je, myslím, dost vzájemné. No dobře, a to jsou ty ovečky, ale vevnitř třeba, jako to máte třeba starý úzký postele?
Tak taky máme takový a jak pro, tak jako třeba extrém je to, že jsme opravovali ze starých materiálů a takhle, no. Vaše paní taky? Jo, tak je pravda, že své pomocně jsme se na tom podívali. Nebo ona taky vám třeba hoblovala s váma jako nějaký prkna nebo byly jen? Doby, kdy jo. To máte zařízení teda starobylé, jako třeba obývací pokoj, máte světnici, jo? No, máme prostě starý nábytek a... No. Jo, a není to tam tmavý třeba? Ne. Je tam dost světla, malý okýnka? Tak jsou pravda, jsou malý okýnka. No já to znám tohle starobylý, jak se tam pak hledá, hele. Tady jsem měl klíče někde. To je pravda, malý okna, no. Ty lidi brzy ztratějí zrak z těch starobylých světnic, jo. Bolí mě oči. No to je ono. Mm. To poznáte tak, že pak už dělají takhle v 35. Jak jsou furt ve tmě, že jo, jak se nemůžou rozkoukat. No ale ona paní na tom hodně lpí, takže s tím se asi nedá nic dělat, ne? Co? Troufbyste si tady říct, že je to kravina třeba? Ne, já jsem spíš asi já tady třeba na tom více lpím. Čili víte, jíráte, ona by chtěla do moderního. To je možný, budu se muset zeptat. To byste si neptal, vy máte takový jako rozvolněný vztah? Je to možný, že jako říkám, ona vymyslí, já to pak převálcuju a už to jedu, jakože tak to bude. No ne, vymyslí, převálcuju, vymyslel ten barák, že jste ho pořídili. Tak to je pravda, že ona. No tak vidíte, jak se nehrajte na kofra, to ona to diriguje. Dobře. No, tak asi... No, čili ona řekla, budeme žít po staru a vy tu pak ženete do extrému, že skoro nevidíte. Ale ona vás čas rovná, ne? Mm. No a že byste šli do Brna, nebo do Prahy, nebo do Ostravy, to zatím vyhovuje vám tohle. Jo. No tak s těma ovcema by to asi jinde nešlo, ne? No. A nějaký další dobytek plánujete ještě? Ne, stačí to. Jako ona krabička by nebyla špatná. Nebyla, tak to my si chodíme jakoby pro mlíko. Nějaký ruský plemeno, nenáročný. Mm. Oni ty ovce, ty, když jsou sibirský, tak oni by měli být odolný v zimě, ne? To jsou, oni nechtějí být zavřený. Nechtějí, ne. Oni to říkají, jo? Ne. Oni by se radši i v zimě bahnili s Indrou venku, no. Ten Indra mě zaujal, ale... To je pravda, že jak Indra, tak ty ovce, který se jmenou Blanča, Běta, Alča, Ivča, Romča, Pepča, tak, že oni jsou, jakoby, oni jsou... Se malinko z toho probíráme. Ještě. Pardon, ještě jednou. Teď si ověříme, jestli jste to nevymyslel. Romča, Pepča, Alča, Ivča, Běta, Blanča. No a proč je Indra takový hrubý, tvrdý najednou? Tak oni jsou to všichni jakoby mý rodinný příslušníci. Z mý rodiny. Pardon. Tak abychom si to vysvětlili. Ty tak ovce. Jako ovce jsem nechtěl urazit, že jo. Mluvíte o to... jménech těch ovcí nebo ano, ano, tak to jsou, tam mám prostě maminku, mám tam tetu, mám tam švagrovou a tak. Pojďme rovnou k věci, kdo je Indra? To jdem na to dobře, to je bratr a byl to vlastně strýc a dědeček. Jo, čili vy máte jedno jméno už několik set let. Jasně, to se dědí a já, jelikož jsem neměl syna a třeba bych mu nechtěl dát to jméno, tak jsem ho dal Beranovi. A ono je to možná i lepší, fér, no jasně. A druhá věc je taky vidět, on to jméno jenom oslabuje, že jo? Tak jasně, má vlastně už několik dcer, že jo? Jako Jindřich IV. Ne, ale tak ovce se je šťastně... Takhle myslíte? No jasně, no. Jako ovce se šťastně bahnějí s Jindrou. Velmi šťastně. Šťastný jméno. Ale proč tam nejsou jména taky z rodiny vaší paní? Tak to už jsem říkal, já bych se jich nechtěl dotknout, že jo? To by se mi třeba špatně... Čili svý rodiny jste se s chutí dotknul? No, já myslím, že se svou rodinou si to umím líp vyjasnit. A vědí to? Jo, vědí. No, kdyby nevěděli, dneska se to dozvědí. Lukáš Hejlík! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Švejda. Pan Jan Švejda, kromě toho, že podniká, že jo, dá trošku. Se říct v oblasti poligrafie, v oblasti tisku, poligrafie, no, reklamy. A reklamy. Tak ale vy jste přišel se zajímavou věcí, že jste vymyslel takzvané příjmeniny, jestli to říkám dobře. Příjmeniny, ano. Vymyslel jsem to s kolegou. S kolegou jste vymysleli příjmeniny, jestli byste mohl slušně vysvětlit, co to je? Tady jsem vám teda přinesl příjmená, to jste hodné. Ano, to je příjmenář. To je příjmenář. A to jsou svátky nejčastějších českých příjmení. Přesně tak. To je krásné. Prosím vás, Kraus, nevíte, kde to je? To jste mě zaskočil 27. prosince.
27. prosince je svátek 24. na mou duši. A to děláte dobře, ale... No, a počkejte, to jsou příjmeniny, čili to jsou svátky podle příjmení. A z čeho jste vycházeli? Jak to, že tam je třeba Kraus? Protože jste... patříte mezi nejčastější příjmení, to vaše. Jo? Hm? A kolik se tam vešlo teda nejčastější příjmení? 365. Ale víte co, kolik je těch nejčastějších příjmení? Jako, jak jste to počítali, jak jsou nejčastější? No, získali jsme statistiku z ministerstva vnitra. No a kolik je Krausů? Krausů kolem 4000. Je Krausů, jo. To vypadá, že tady nežije nikdo jiný, jo. No a k tomu jsou ještě Krausoví. Švejdů? Švejdů je 460 asi tak. Jo, takhle těch je desetina, jo. Vlastně... 460. jsme v pořadí a je nás asi 3000, tak. No ne, to jsem chtěl. No. 460. jste v pořadí? Hmm. Švejdové. Jo. A Krausové? Krausové někde kolem stovky. 96, 96. 96. jsme v pořadí. Hmm. A první? Novák. Novák, to se drží. Ten se drží furt. Kdy má svátek Novák teda podle vás tady v příjmeninách? Tyjo, to si nepamatuju. Tak vy nevíte, kdy má Novák to. Někdy už to měl, protože jo. Mám jednoho Nováka, když jsem u něj byl na návštěvě. A slavil tak jako slavil, blázen. Jo. Slavil jak blázen. A o tom vašem kalendáři věděl? Věděl. Jo. A počkejte, to je to příjmenář 2009 a příjmenář 2010, tady čteme jednou stranu. To jsem vám přines horkej kus, ten je pro vás vytištěnej. No to jste hodnej, ale když jsem přijel 20. prosince, tak to snad je každý rok, ne? No to je pravda. No tak co bych si bral starý a novej, když stačí jeden? No protože teďka bude platit do konce roku tamhle ten, že tady se vám posunou soboty, neděle. Tak se to v tom roce posouvá, tak... No ale 27. prosince to no to bude. jo, ale bude to jiný den? Kde tady poznám, který to je den, to tady není? No... Ten den tu není. Jako který to je den? No. No, tohle bude asi sobota. Asi jo. No ale tady to není, že jo. Tady mám kostičky, no, ale 27, to... No a počkejte, čili vy jste vzali statisticky ten největší výskyt a ty jste řekli, no, tak co se jich vejde do 360, nebo jste něco vyhodili, když vás... Něco jsme vyhodili. A co jste vyhodili? My jsme vybírali z 500. No, jako co se vám nezdálo, tak šlo no, přesně tak. To je ale divný, ne? No tak my jsme se tam snažili zamontovat nějaký veselý spojení, aby trošku... A jaký třeba vtipu? Teda? Tak třeba 14. února mají Láskovi příjmeniny. 14. února? No, tak jsme si říkali Valentýny, jako je americký svátek, tak dáme Láskovi. Láskovi. Že to bude příjemnější. No, no. No tak dobře, no. Takže... No, to máme jeden for za sebou, no. Tak. No a další třeba, takový jméno, který je zvláštně daný. Další. Já konečný chápu, to je hezký, 31. No, a hnedka nový, 1. A prvního je nový. No. Jsou takový fóry, který mě nějaký napadá. Jo, ale... spousta takovýchhlech jednoduchých. Ale proč je 30. vlček? No, protože tam jsme nic nevymysleli. Hele, 29 je Havel. No, a protože byl zvolený prezidentem. A mezi mnou a Havlem je Beran. No, jste prostě v dobrý partě. Ale Jindra, jo. Jaký Beran to je? Nějakej. No. Já, čili je to Jindra, jako. No ne, ale pojď jste 28. Beran. Jindra je 20. hele, komu. No prostě nece narvané. Ten je narvané. To určitě. No a počkejte, teď se podíváme, co máte třeba 1. května, když Láskovi jste frkli na 14. února. Ono, že jste nezavolali taky, že jo? Hrdlička. A 2. května ptáček.
Tak dobrý. Máte ještě nějaký tipy, kam bych se měl mrknout na který měsíc? No, já ty tipy mám tady tak jako vypsaný. Kapse někde, jo. Protože to si člověk všechno nepamatuje. Tady koukám, 14. července slaví. Narodil se God. No, vidíte. Aha, tak ukažte, co tak, tam máte za tipy. Tak vidíte, co já jich tady mám. Tak něco zajímavého. Který datum ještě je jako dobrý? No, no tyjo, takhle mi to přijde. Tak třeba Zavadil, 14. dubna za chvíli. No, to nevím, co tam je za fór, jako. No, tam se potopil Titanic, Zavadil o ledovec. To musíte vysvětlit. Takže... Jinak, je dobrý. Tady třeba zrovna u... v tom dubnu. Tak tady jsme teda udělali největší výjimku a použili jsme 27. dubna Zimmermann, kterých je asi jenom 140 v republice. Já, ale je to slavný příjmení, ten tam tak, patří. To jsme si říkali, ten tam musí být. A to je jasné. A proč 27. Protože to má zrovna Jára svátek. Na, jo, svátek, jo, tak to je dobré. Má Jára jo, svátek a Zimmermann příjmení. Zimmermann příjmení, čili to může slavit kompletně Jára Zimmermann. Přesně tak. Prostě. A to je Joled úplný odva. No. Tak půjčte mi to, vy jste takovej nějaký nesmělej. Roztřesenej z toho. Jste takovej nesmělej. No. A teď přijdou krutosti, koukám, to tam máte taky, hele. 19. března Žižka, Mezinárodní den invalidů. To jsem nečekal, že mi to seberete. No už jsme v Čechách rázem. A jde, 28. kantor, to je Mezinárodní den učitelů. To se mi líbí, to schvaluji. Mažiška se vám nelíbí? A tak to je takové, je to černý humor. No, 1. dubna je Bláha, to je apríl. To je jasný. 3. dubna je Švec, narodil se Tomáš Baťa. Hezky, no. 4. dubna Boháč. Proč? Založil Microsoft. Bill Gates. Čili 4. dubna Boháč. 5. dubna vyskočil, to bude mít paní Švejdrová velkou radost, až jí to vysvětlíte. Jo, vyskočil, co se stalo? Tyjo? Z mrtvých stání. To máte špatně. 8. dubna Laka, to dělali oni v tom mají bordel. Já to tady jenom čtu a se o toho distancu. 8. dubna Lakatoš, Mezinárodní den Romů. 14.4. Zavadil, to už jsme si vysvětlili. Pak je Zimmermann, tadyhle máme Hrdličku, to už jsme jeli. Proč je Klimeš na Velikonoční pondělí? Protože tam vyšel. To mělo, no hele, ale pro ono Klimeše... To mělo nějaký důvody, jak jsme to samozřejmě vyplňovali to, potom, ale... No. Tady, 1. června, Mezinárodní den dětí, čili čáp u vás. Tak. 10. června, Duda. No, to byla patentovaná podprsenka Wonderbra. No, 20. června, Prchal, to je celkem jasný. Prchal, ty jo. No světový den uprchlíku. No, tak všechno 26. června Musil. Mezinárodní den boje proti drogám. A 30. června Vojáček. Národní den armády. Jo, ono toho je ještě tady. No, tak počkejte. Tady koukám, 6. července, to je jasný. To je na Jana Husa, čili spálený. Narozeniny 14. července Slavík, to je na Gotovi narozeniny, jo. A 21. července Procházka, protože Armstrong byl na měsíci. Hezký je 21. srpna, smutný. To je vpád vojsk Varšavské smlouvy. 1. září Žák, to chápu. 6. září Škoda. Proč? Jo, svátek má Boleslav. Jste si ale zakombinovali, že jo? Jo, tak bylo svátek to docela zábavný.
A 26. září, tohle si vysvětlete sám, příhodama, podle vás, příjmeniny. To je, myslím, světový den antikoncepce. Ano. Pak tady máme Mezinárodní den hudby Dvořák, to je jasný. Den hospodářských zvířat se jmenuje Řezníček. Budou slavit ovečky. 9. října poštovní den je Holub. Světový den úrazu 17. října Smolík. Co byste všechno nevyšmejdili? A proč je 24. října černý? Jo, to je burzovní krach. No. 1929. A v listopadu ještě, 2. listopadu, to je dušičky, že jo, stejskal máte. A 17. listopadu svoboda, to je den boje za svobodu. No a v prosinci, 5. prosince anděl, jasně, 22. prosince nedvěd. To dostal zlatý míč. Pavel Nedvěd. Mm-hmm. To tam dostali poměrně na pěkný datum. Na pěkný. 24. prosince. Štědrý. Štědrý. Co tam? Karel Štědrý třeba. Třeba. A 29. prosince Havel. Přeskočil jste toho 27. To tady nemáte. Jo. Ty jo, to jsem. No a prosím vás. Hele, v tom mám Alenu takový bordel jak vy. A sebe jste tam frknul kam? 10. listopadu. Jo, a co to je za... To se narodila moje maminka, která už bohužel umřela. Ale tak to je hezký, 10. listopadu. Mm-hmm. Jan Švejda! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek, a uvolněte se, prosím.